Ahoj, já vás vítám u nového videa. V dnešním videjku jsem tu společně s Kelinkou. A v dnešním videjku to bude nakupovačka. Jdeme radši na to, protože moje Starcoiny chcípnou. Kelinko, jdeme. Kam jdeme první? Nevím, to si Au. Já jsem tady jako kančenky doprovod, jo, protože já jsem si, nevím, Kačka mi napsala o nakupačce, takže já jsem si koupila tohle koně, jo. Jakože, Jo, vidíte, nepočkala. ale nevěděla, co to bude nakupovačka. Takže nevím, co Kačenka jde kupovat. Jdeme nahoru. Já si doprovod a... Kde je můj doprovod jako? Nahoru. Si koupím nějaký oblečení třeba, jo? By the way, Kelinko, jdeme nahoru. Jo. Já jsem tady asi budu dělat ten. Krásný textury tady vidíte, by the way, jo. Takhle, jo. Já nevím, jestli si chci koupit Serenepse. Jo, protože mě se zase líbí v klasické formě. Ale v Titan moc teda upřímně já nevím, jo. A potom tady máme Brontého, jo. A to je takový láska, to se mi líbí v obojem. Teda bojím se ho v té magický, teda co? Ale nevadí. Kelinko, potřebuju pomoc. Jakého chceš kupovat? Buď Serenuse, toho Pegase. Já nevím, jak mám jmenované, řekněme, jak vypadají. Toho Pegase, anebo toho Ďáblíka. Nebo jakýho? Toho Ďáblíka, Peklo. Tak si kup oba. Ty vado, to bude. Počkej. Kolik je ty vole, oni jsou drazí, ale. Nejsou. 699. Máš je zlevněný třeba o 200, tak O neříkej 100. nic, O 100. tak o 100. No ani to ne, však stály 725. Já nevím. Počkej, to už jsem tak stará, že tady to je můj střední summerlíst, nebo co, jako? Ne, to ne, to je pičovina. Ne, Jo? Ne? třetí ne. Nebo? No, právě. Ne, to druhý, tady to je druhý summerlíst, takže ty koně jsou zlevněný poprvé. Je, mi se vybila myška. Jo, už. Dobrý, už jsem si myslela. Moc byla dobře v No, bylo no. Jakože, ale víc v té reální se mi líbí ten Serenus, ale ty magický se mi víc líbí Bronte a on se mi Bronte líbí zároveň i v té klasické. Tak si kupu toho Brontého, a to je jaký? To je ten peklíčko, ďáblíček. To je ten modrej? Ne, ten opačný. Fialový? Kelinko. Tak. Ne, Pegas je modrý. Já nevím, jak ho pojmenovat. Je tady. Není tady peklo. Škoda. Tak ho pojmenuji To tady taky není. Daemon, bude to Daemon. Jo. Pardon, já chci Daemona. A ještě škoda, že tady nejde dát Salvator, víš co? Jo, nebo nejde? Ne, prosím tě. Není. Jo, počkej, já si sundám z tohle, jestli mám teda místo v inventáři. Nemám místo v inventáři, jak jinak zmíním. No, tak zůstaneš bez toho a budeš prostě jenom Daemon. Jakoby, že perfekt
Zní jméno, počkej. Jo, takže máme Daemona. Jo, a probugnou tady postavičku pomalu. Hele, já na tebe sednu už teď, jo. Kašlem na to. Já. Tak to je teda Daemon. Ukaž se. S tebou. Tak tohle se mi líbí až moc. Jo, to je můj. Teď se u mě taky určitě nějak jmenuje. No hele, určitě se nějak jmenuje. No, já si tady viděl ten závod, jo? Já tady Daemona vyčistím. Moje strawberry. Jakoby kašleme na to, že nemám outfit, jo. Kašlem na to. A ježiš, to je pomalej kuň teď. Dobře, běžíme dolů. Au. Jdeme... Ještě koupit nějaký koně? Nevím, uvidím. Právě se jdu podívat. Tak jenom ty koně koupí, jo? A když tak mi řekni, já také jdu závodit. Takže, tyhle mám oba. Tady mám Telinu. Tady ty nechci. A tady se mi taky nikdo nelíbí. Takže. Nechci si koupit toho Belgika z minulých let, že si říkáš, co chceš kupovat. Já nevím, mně se teď už moc nelíbí. Nevím, Campo se taky nechce. Do mý sbírky Belgiků jsem ho měla mít, jo? Protože mám, ale to stejně jako s Arabama, jo? A s Širama. Ale Šir mám skoro všechny, že jo? Magicky. Právě. Když já jsem se asi zamilovala. Do čeho? Do Daemona. Ale teď ho asi hodím do té. Kamže ho hodíš? Do té klasický. Já se tak omlouvám, že já tady prostě jen tak jako jezdím do kolečka, ale já si toho koně obdivuju. Vlastně počkej, to je můj druhý Dutch. To je super, no. No nic. Hele, já co pytám k tokenkovému shopíku. Tokenky mám hotový. Já ne. Třeba mně se absolutně nelíbí ty šaty. To je strašný. To jsou šaty. Já nevím, mně se prostě nelíbí. Já se tady jako podívám, co je... Ale ta dečka není špatná. Ta by se mi hodila do roleplayu. Hej lidi, můžeme někdo vysvětlit, proč ten závod na týdce má 2 kola, jakoby jaký bláznivý člověk to vymyslel. Já si myslím, že to vymysleli sami šikovní lidi. Prosím, že mám na tu dečku. Já nemám na tu dečku. Kolik máš těch? Já jsem měla... já už mám jenom 31. Hele, já prodám Shiny Gemstony, prodám světlušky. Já toho teda moc nemám, jo, ale nevadí. A co pytáme sem, protože tady se mi... oni nám sem přidali další outfity. Ježíš, ale tak tahle mikinka je boží. Dobrý, hej, nechceš na mě chvilku počkat, jako my? Jo, promiň. Ježíš, a ta čepička. Kelly, to... Ten se ti tady bude líbit, tady. Rádi. Jakože upřímně, mně se líbí hrozně tohle tričo, jo. Akorát, že prostě ty starcoiny, proč bych za to měla dávat 100 starcoinů? Máš feeling, víš co? Už ne. Jaký shop nám přidali? Oni sem přidali shop? Teda shop. Outfity. Do jakého shopu? Do toho, ježiš, počkej, ta perlová úzdička, ty jsem si nevšimla. Prosím. Je tady. Kámo, tak ta mikina je strašná. To je náhodou, to je nejlepší. Kelinko, jsou tady zase moje boty oblíbený. Akorát, že se mi moc nelíbí v té oranžový. Jo, já je pírám, jo. Já se nebudu kupovat.
Tyhle ty boty nejsou špatný, proč ještě A ne? můj bod, bezprostý rukavice, no to. Kalinka se jde užívat tady na bezprostých rukavicích. Kačenka padí do tohle šopíku. Vím, že tady nic jiného není, jo, ale... Počkat, proč je tady ten baret tak levnej a hezký? Tam je baret? Tam je baret? Jo, je. Ten rudovej. První aut. Baret! Ty vado, počkej, to je levný jak. Je, no. Pardon, tak to ale musíš koupit, jako. Musíš využít příležitost. Kámo, ale reálně ta postavička s těma crop topama vypadá jak reálně to břicho má jak já v realitě, kámo. Hele, už v klidu, jo. Je tak mega hrozný. Jo, počkej. Hejtím. Můžete mi vysvětlit. Jako, já vím, že sosko je prostě jako sosko, ale co se děje s tímhle? Proč ta postavička má bílou hlavu a černý tělo? Hele, asi se hodně opálila. Hele, sosko, tady má různé věci, to neřešíme. Třeba o těchto brýlích ani nevím, že tady jsou. Jdeš kupovat ještě nějakého koně? Pokud jo, tak jdu taky asi pravděpodobně. Hele, asi co by tam? A kde jsem? Já se omlouvám. Jo, já to viděla. Dobře, jdeme se rychle skovat k nějakému koni. Co třeba do háje? Co třeba jdeme nahoru? Tady se mi nelíbí. Mně jo, možná, tak jeď nahoru, vole, se. Bude zajímavý tu Kelinku vystřihávat s těma sprostýma slovama, jakoby, jo, ale nevadí. Ok. Já si asi koupím i toho Serenuse. Jakože, já ho nemám. Já mám všechny koně, co se mi líbí nahoře, tak mám, si líbí ten. Wow, lidi. Tak tenhle outfit už na tom koni. Hej, já vám říkám, tak takhle můj outfit sice nikdy vypadat nebude, ale je mega hezký. Teda mohla by sledit, já ani nevím, kdo tady je, jo, prostě tady nevidím postavičku nikde. Ale jakože ten set je krásný. Dobře, jdeme si koupit ty Serenuse. Jo? A za mě tohle musí být, když tamto, sorry, je Damon, tak tohle musí být Angel. Jo? To bude to fakt to. Když se Damon, tak tam zkusnej Stefan. Ty vole. Není. No, teď jsem ti zarazila tam. Není to tam. Takže to bude Angel. Máme tady Angel, na tu se taky podíváme. Dobře, tak mně se ten kuň asi líbí víc jak Damon. Ne, oba jsou krásní. Oba jsou krásní, sice moje starka nechcíply. OK, to neřešíme, ale... Já jsem chtěla říct, že možná si koupím, ale já tu hru tolik nehraju teď. Já tam chodím jenom udělat ten samotný set, co mi stačí, jakoby, no, takže... A ukáž, v realitě, jakože spíš budu používat tuhle formu, jo, ale... Aha, tak já miluju Boba, jsou to miminka. Jo, počkej, teď budu mít lagy, zase omlouvám. A kde máme Kelinku? Počkej. Kam zmizel? Po jeden tomu koni, nevím, a jak říká. Třeba jsem se na tom dá vybavení, jestli to nevíš. Ne, pardon. Aha, Kelinka je tuto. Takže si kupujeme sednu? Jo. Ano, to byla taky moje láska. Ona je strašně... OK, nebudeme hradit, že se jsme teď totálně sekala, ale OK.
Já mám tady ty dva koníky oba. Že je strašně le... Hej lidi, já nevím, mě se prostě seká. Jo, já za sebe se... Čekám, bro. Já za sebe setíku, jo. A kde máš setík? Na koni. Ve stáji. Šikovná. Je, ne, to jsem Podívej se na nechtěla. jméno a budu říkat... Budu Hmm. říkat asi esy. Aj, počkej, jo. Já nemůžu chodit, pardon. Neumíš. Hele, já si jdu dělat trošku jiný set, jo. Ať mám aspoň nějaký set. Okay. Takže já si dělám set a ukončíme to. Já doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že i Kalince se líbila nakupovačka. A můžeme se vidět zase u dalšího videa. Tak zatím ahoj!